Takže čau čau, vítám vás u druhého dílu singleplayer Let's Play. Takže screen jsem si tu udělal nejkonečný zdroj vody, stromovou farmu, takovéto schody, a zvenčí, menší, takový vevnitř interiér, obilnou farmu, těžil jsem, vypek jsem si na stůl. A natěžil uhlí a tak, no. Máme bakety, tady máme vlastně ještě tohleto, což můžeme vypít, tento onen aeronek. Udělám si rovnou 2 pece. Takže dneska bych asi chtěl udělat, nevím, dneska to bude krátký díl. A dneska bych se chtěl jenom tak porozlídnout po okolí. A tak. No, takže já se vyspím ještě radši. No. Takže jsme se hezky vyspali. Spadni, krávo. Spadni. Zavřeme ty dveře a jdeme se teda porozlídnout po okolí. Doufám, že tu budu mít nějakou džungli poblíž nebo něco, protože bych se tam docela rád ubytoval. Někde na stromě, ale to asi nebudu někde mít. Tak koukám, tak tamhle všude jsou jiný biomy. Já potřebuju... ne, není to nevygenerovaný chunk, škoda. Už tady máme furt tenhle ten normální biom. Nezabil jsem se. Dobrý je to, nezabil jsem se. Tamhle se mi to zdá docela divný. A jsou nějaký jeskyně, no, jeskyně. Ty nehledám, já hledám moji džungli a až budeme mít iron, gold a různý jako větičky, tak můžeme udělat kolejnici. Ale co k tomu budeme potřebovat je strašně moc musíme nahromadit iron a gold na power raily, normální railky. A já bych se asi teda vrátil domů, protože tady je už sněžný biom a do toho se mi chodit nechce. Takže já musím najít teda cestu zpátky, což bylo tam tudy. No. A nějak se teda dopravím domů. A nebo se v nejhorším zapiju a zrodím se u postele. Alebo na spawnu a jsem kousek od spawnu, mám barák. A jakože bych dal multiplayer. A jako spawn, že by to byl. A prostě. Jo. A sakra, když jsem přišel. Tamhle tudy, dobrý. Takže to bylo asi vše pro tento díl. Říkal jsem, že to bude jen tak krátký, dopravím se domů a asi to ukončím, protože tento ten díl byl jenom takový rozlížení se po okolí menší. Ještě to nějak budu samozřejmě vychytávat, budu se snažit off-screen si to něco hledat a tak. Ale tak vidím, že bych vlastně zdržoval, jak to vypnu. No, sám tam sakra. Jestli to
Jako strašně laguje Minecraft. Prosím vás, napište mi do komentářů, jestli je to tím debilním updatem 1.2.3, 1.2.4 a ten 1.2.5, protože od té doby se mi to začalo lagovat. No. Tak. A asi jsme našli náš milovaný baráček. Jo, no. Tak já se takhle zalezu domů a ukončím to. A v screen asi nic dělat nebudu, nemám nic plánů. Začít díl nevím kdy bude, ale samozřejmě dejte like, odběr a třeba i koment. Čau!